Dobrý den. Dnes je pondělí 6. června 2016. Je 12 hodin 38 minut 21 sekund a jsem v Praze v Šestce v obchodním domě blízko letiště terminálu 3, terminálu 2 a 1 Václava Havla, Praha 6, Ruzyně. Tady je trenažér skupiny 3G, který je dispozicí. Pod názvem Letecká škola vyzkoušejte si, jaké to je být skutečným pilotem stíhačky. 3G trenažer. Čili, že to je ručně ovládané a ve všech směrech pohybů. Výstava. Dneska jsem byl v Praze na magistrátu budově hlavního města Prahy v Jungmannově ulici vyměnit si open car za novou lítačku. To je kartu pro integrovanou pražskou dopravu. Barvy zelené, výměna stála 100 korun, protože to bylo expresní na počkání. Karta je čipová a na kartě jsou zaznamenány všechny údaje, které byly na předcházející kartě. Open card. Tak tady uvidíme v pohybu. Tady je s hlavou v oblacích. Pesky. Tady je historické letadlo, trojplošník. Mám namířeno ještě na letiště, zhlédnout starty a přistání neboli vzlety letadel. Takže děkuji, je krásný den v Praze. Sluneční. Tady je krásný obchodní dům Šestka. Několika patrový a v posledním patře je i vyhlídková plocha na přistávání letadel ze směru opačného, než je runway číslo 24. Takže ještě jednou děkuji, přeji hezký den. U kamery Brzák Ladislav z Poděbrad. A nashledanou.